máme ruce. Já taky. Jo. Program hrozně složitý. Co to je? To je šel se podívat na teslačky. Co to teslačky? Jo. Teslačky na to, na tábu, že už. Já jsem se podívat, jak jsou na tom. No, vidím si všechny. Jo. Jo. Mají hezký plavky docela. Máme hezčí. To jo. No, ale... Na mě šlo 10 lidí a já jsem se pustila až.
stojí nad ztrátou. Aspoň když já budu hodně odolná, na tam balik proběhl. Já už ho nejdu. Já jdu na alfa. Já nejdu na alfa. Už jde na mě, už jde na mě. Já se jen tak hledám. Hele, už tam jde na mě těch pět lidí, no. Teprve jsou tam dvě, já jsem se někoho chytila na nohu. Já jsem se hledám. Andrejka, když jsi tady tím. Mě tam zvedá.